Tak dobře, takže dneska máme téma, důležité téma, abychom byli takoví, jakým nás Bůh chce mít. A toto není úplně samozřejmost, protože na tom je samozřejmě potřeba pracovat, je potřeba spolupracovat na tom s Bohem, protože my musíme zjistit, jaký úkol máme, jaký je smysl našeho života, jaký účel máme vlastně tady na zemi a podle toho spolupracovat s Bohem, abychom toto mohli naplnit. Já začnu v 1. Korinským 12. kapitole a přečtu od 7. nejprve do 12. verše. Je tady napsáno, každý ovšem dostává projev ducha ke společnému užitku. Jednomu je skrze ducha dáno slovo moudrosti, jinému od téhož ducha slovo poznání, dalšímu víra v témže duchu, jinému dary uzdravování v témže duchu, jinému konání zázraku, jinému proroctví, jinému rozlišování duchu, jinému různé druhy jazyků, jinému výklad jazyků. To vše ale působí jeden a tentýž duch, který obdarovává každého jednotlivě, jak sám chce. Takže v téhleté první části se mluví o tom, že každý z nás dostává nějaké zmocnění, uschopnění od Ducha Svatého k tomu, abychom mohli vykonávat tu práci, kterou máme, tu službu, kterou máme, nebo ten účel, vlastně, který máme, pro který nás Bůh stvořil. A Boží slovo říká, že každému z nás je dáno něco, vlastně nějaký projev Ducha Svatého nebo nějaké obdarování. Nejsou tady vypsány všechny dary, nejsou tady všechny projevy Ducha Svatého, je tady jenom prostě příklad určitý, hlavně vlastně z toho duchovního hlediska, ale když budeme potom číst dál, tak uvidíme, že existují ještě další a další vlastně různé zmocnění, uschopnění, obdarování k různým úkolům. Ale já budu pokračovat a ještě se podíváme na to, vlastně z čeho se skládá tělo Kristovo. Je tady napsáno od 12. verše, tělo tvoří jeden celek, i když se skládá z mnoha částí. I když je všech těch částí mnoho, přece tvoří jedno tělo a právě takové je to s Kristem. Ať už jsme totiž Židé nebo Řekové, otroci nebo svobodní, všichni jsme jedním duchem pokřtěni do téhož těla a jeden duch se nám všem stal nápojem. Tělo se přece neskládá z jedné části, ale z mnoha. Kdyby noha řekla, když nejsem ruka, nepatřím do těla, nepatří snad kvůli tomu do těla. A kdyby ucho řeklo, když nejsem oko, nepatřím do těla, nepatří snad kvůli tomu do těla. Kdyby bylo celé tělo okem, kam by se poděl sluch. Kdyby bylo celé sluchem, kam by se poděl čich. Bůh dal ale tělu různé části, každou jednotlivou tak, jak chtěl. Kdyby všichni byli jednou částí, kam by se podělo tělo, a tak je sice mnoho částí, ale tvoří jedno tělo. Tak, to tady je napsáno, že vlastně Boží tělo nebo církev se skládá z různých částí těla a jednotlivých částí je mnoho, protože víme, že vlastně Kristova církev je po celém světě a po celém světě jsou jednotlivé vlastně údy jeho těla. O Ježíši Kristu je napsáno, že on je hlavou. Já to přečtu v Efeským v 5. kapitole ve 23. verši. Tady vidíme, že muž je hlavou své ženy, jako je Kristus hlavou církve, která je jeho tělem a on je jejím zachráncem. Takže vlastně církev se skládá z hlavy, kterou je Kristus. Ta přebývá v nebesích a potom má svoje tělo a to tělo se skládá z jednotlivých údů a máme tady v té 1. Korinském 12. kapitole napsáno, že ty jednotlivé údy jsou na sobě závislé a každý musí vykonávat vlastně ten úkol, který ten úd má. Takže když je to ruka, tak musí vykonávat ty činnosti, které vlastně vykonává ruka. Když je to oko, musí vykonávat ty činnosti, které jsou určené oku a není možné přistupovat k tomu takovým způsobem, že jedna část těla nepotřebuje druhou část. Nemůžeme říct, že nepotřebujeme oči nebo nepotřebujeme ruce, nepotřebujeme nohy a zároveň k tomu nemůžeme ani přistupovat tak, že se můžou pomíchat vlastně ty jednotlivé funkce, že oko bude dělat něco jiného, oko se bude třeba chovat jako ruka, nebo ruka se bude chovat jako ucho. Nemůžeme ani tady tohleto pomýlit, takže z toho plyne, že je velmi důležité rozpoznat a toto je potřeba od Boha získat, od Boha a porozumět tomu, co je můj úkol před Bohem,
čím já jsem v Kristově těle, co já mám vlastně dělat, jaké je moje postavení, jaké je moje zmocnění, jaký je můj úkol. A když spojím obě dvě tyhle ty části v té 12. kapitole, první i tu druhou část, tak víme, že Bůh vlastně každému tomu údu dá patřičný projev nebo obdarování Ducha Svatého, takže mu dá patřičné zmocnění k tomu, aby vykonával tu práci, kterou mu Bůh určil. Ale je zásadní a důležité rozpoznat, co je ten můj úkol, protože je velmi silný protitlak proti tomu, aby lidé na toto nepřišli. Ještě než budu mluvit o tom protitlaku, tak se podíváme například u apoštola Pavla, 2. Timoteovi, 1. kapitola, 11. verš. Tak tady vidíme, že apoštol Pavel o sobě říká, právě to jsem povolán zvěstovat jako kazatel, apoštol a učitel. Takže on měl přesné povědomí o tom, jaké je jeho povolání, jaký je jeho úkol. Přesně to věděl a pohyboval se v intencích tady toho úkolu, toho povolání, protože je nebezpečné vyjít vlastně z těch intencí toho povolání a přestoupit někam jinam. Důležité je vědět, že Bůh je ten, který povolává. Nemůže si člověk vlastně nějakou službu nebo nějaké povolání přisvojit sám. V Židům v 5. kapitole ve 4. verši je napsáno, tuto čest si nikdo nemůže přivlastnit, ale musí ho povolat Bůh. Takže vidíme tady, že Bůh je ten, který dává různá obdarování, dává různé projevy Ducha Svatého a adekvátně tomu, jakým údem člověk v Kristově těle je. Ale důležité je, abychom zjistili vlastně, co je to naše místo, nebo co je to naše, jakým údem jsme my, co je to naše povolání v Kristu Ježíši a toto povolání naplnili. Když se podíváme do Efeským, do 4. kapitoly, tak tady vidíme vlastně, já přečtu od 11. do 16. verše, tak tady vidíme, že je tady napsáno to, on rozdal své dary, apoštoly, proroky, evangelisty, pastýři a učitelé pro přípravu svatých k dílu služby, aby se Kristovo tělo budovalo, abychom nakonec všichni dospěli k jednotě víry a poznání Božího Syna, k dokonalému lidství, k plné míře Kristovy dospělosti. Takže Boží slovo tady říká, že Bůh dal určité služební dary, určitá obdarování vlastně, nebo určitá povolání, proto, aby se Kristovo tělo náležitě budovalo a abychom potom všichni dospěli do toho cíle, abychom měli stejné poznání Boha, všichni stejné poznání Božího Syna a aby se mohla uvolnit vlastně ta 100% podstata lidství, to, k čemu nás Bůh stvořil, nebo to, co vlastně jsme jako lidé. Je to velmi důležité, když žijeme tady na zemi, tak vlastně jsme lidé, ale tím, že do našeho života útočí satanské síly a často vlastně démoni přicházejí a napadají naši duši, tak není úplně jasné, jestli vlastně člověk jedná sám ze sebe, jsou to i lidské schopnosti, lidské rozhodování, anebo je to démonické, nebo je to nějakým způsobem ovlivněné satanem, nedá se to rozlišit. Ale Bůh nás chce vybudovat vlastně v tak svobodné lidi, aby zůstalo jenom to lidské, aby nás osvobodil od toho démonického, od toho satanského se vším všude, aby zůstalo jenom to lidské a aby tahle ta podstata té lidskosti byla zjevená tak, jak nás vlastně Bůh stvořil od začátku, tak jak stvořil Adama a Evu, než zřešili, jak oni vypadali vlastně v té lidskosti.
Vždycky Boží slovo, když mluví vlastně o povoláních, tak mluví o těch největších povolání. Je to stejné, jako když mluví o uzdravení, tak mluví o uzdravení těch nejsložitějších, nevylečitelných nemocí, aby nám tím ukázal, že všechny ostatní nemoci jsou obsaženy vlastně v těch nevylečitelných nemocech a že je snadné, aby byly uzdraveny. Tak stejně tak tady Bůh mluví vlastně o těch nejvyšších služebních darech, proroci, učitelé, evangelisté, pastýři, apoštolové, aby nám tím ukázal, že vlastně v rámci těchto nejvyšších 5 služebností existuje ještě řada dalších vlastně služeb, povolání, které má člověk vykonávat a které má najít. A jestliže Boží slovo říká, že Bůh dal každému určitý projev Ducha Svatého ke společnému užitku, tak je potřeba, abychom našli vlastně to naše obdarování, to naše povolání a abychom tím sloužili ke společnému užitku. Když zůstanu tady u těch 5 služebních darů, tak a měla bych to přirovnat vlastně k tělu, tak je to celkem jednoduché, protože oči, to jsou vlastně proroci. Boží slovo mluví o prorocích ve Starém zákoně nebo ve Staré smlouvě jako o vidoucích, jako o těch, kteří prostě vidí, získávají od Boha porozumění tomu, co bude v budoucnu. Uši, ústa, to jsou vlastně to jsou učitelé, kazatelé, lidé, kteří přijímají od Boha poselství a potom ho dál zprostředkovávají svými ústy. Nohy, to jsou evangelisté, protože je napsáno, že bereme si na sebe obuv pohotovosti evangelia, aby naše nohy šly všude, kam je potřeba a zvěstovali evangelium. A ruce, to jsou vlastně pastýři, protože je napsáno, že pastýři nosí ovečky na svých rukách, když ovečky nemůžou jít, nebo když je potřeba, aby získali nějakou větší podporu. Takže vidíme, že vlastně ty jednotlivé údy těla mají prostě svůj úkol, mají i svoje zmocnění, i svoje pomazání a všechno je to na to, aby se Kristovo tělo budovalo. A Boží slovo říká, že Kristovo tělo se buduje, když každý vykonává ten svůj úkol, to svoje povolání, které má. Nebude se Kristovo tělo budovat, nebude růst v lásce a nebude růst do jednoty v Kristu, když lidé nebudou vykonávat vlastně to svoje povolání. Bůh s nikým nezamýšlel to, že člověk vlastně bude chodit do církve jako pozorovatel nebo jako návštěvník, že si to tam vždycky z dálky zhlédne, řekne, líbilo se mi to, nelíbilo se mi to. Bůh vždycky zamýšlel to, že lidé budou přicházet do církve, aby sloužili Bohu. Takže musí najít tu svoji službu, musí najít to svoje povolání a je to úplně klíčové, protože na tom je to největší Boží požehnání. Boží slovo mluví o tom jako o výšinách, na které Bůh chce člověka přivést. My máme tady na zemi určité výšiny. Je to vlastně to nejvyšší možné místo, kde je nejvyšší možná Boží přítomnost a nejvyšší možné Boží požehnání. Do toho nás Bůh chce přivést na ty naše výšiny, ale je potřeba vlastně projít různými službami nebo různými službami, když to takhle řeknu, najít to svoje povolání, najít to, co já mám dělat a v tom prostě zůstávat, v tom růst. Někdy je to tak, že ta služba se během křesťanského života mění. Když člověk začíná v nějaké službě, osvědčí se, je věrný, tak ho Bůh potom posune na další službu, na další, a nebo začne v nějaké službě a v té službě zůstane do konce svého křesťanského života. Je to úplně různé, ale zásadní je to, že vlastně člověk musí najít to svoje a proti tomu je velmi silný satanský odpor.
Ještě ukážu, když se podíváme do 1. Petrovi, do 4. kapitoly, do 10. až 11. verše, tak i Petr, apoštol Petr toto zdůrazňuje. Každý z vás dostal nějaký dar a tak si jimi navzájem služte jako dobří správci rozmanité boží milosti. Když někdo mluví, ať jsou to boží slova. Když někdo slouží, ať je to v síle, kterou dává Bůh, aby Bůh byl oslavován skrze Ježíše Krista, jemuž patří sláva i moc na věky věku. Takže zase tady vidíme, že vlastně každý má nějaký ten svůj dar, nějaké to svoje povolání, nějakou tu svoji službu a je potřeba ji získat. Když se začíná sloužit Bohu, tak se začíná sloužit v nějakých praktických věcech, praktických darech a buď člověk zůstane na téhleté úrovni po ten svůj křesťanský život, anebo se dostane vlastně do duchovní služby. Bůh každému jednomu podle jeho schopností, podle jeho možností vlastně vložil do nitra tohleto povolání nebo tenhle ten úkol, který má. Tak, jak jsem říkala, že existuje velmi silný tlak na to, aby člověk nenašel to svoje. Aby se nějakým způsobem do toho zamotal a aby působil v nějakém jiném povolání, než skutečně ve svém životě má. Nebo aby se to povolání, které má, nemohlo plně rozvinout, nemohlo ten potenciál se plně rozvinout, tak, jak to Bůh pro člověka připravil. My to můžeme vidět už i třeba v tom praktickém běžném životě, že třeba rodiče nedokážou rozpoznat vlastně určité talenty, obdarování svých dětí a nedokážou je směrovat tím směrem, aby podpořili tyhle ty talenty nebo tyhle různá obdarování, které děti už mají a je to rozpoznatelné. Velmi často to je tak, že lidé nevědí vlastně ani, co je jejich povolání, co by si měli vybrat, co by si měli zvolit, tak si často vyberou i špatnou školu, studují špatnou školu a potom jsou v tom nespokojení, nevidí v tom smysl svého života, nenajdou, vlastně netrefí to, co Bůh pro ně připravil. A je potřeba vědět, že Bůh má svůj dokonalý plán pro každého člověka a sice od jeho narození vlastně až po jeho fyzickou smrt, respektive až po věčnost. A tenhle ten plán je to nejlepší, co tady člověk na zemi může zažít. Ale už od malička je potřeba vlastně hledat tohleto boží povolání nebo ten směr, kterým se má člověk vydat, aby veškeré vlastně svoje schopnosti a síly dal do toho povolání a budoval se směrem k tomu povolání. Dneska žijeme v takovém světě, kdy prostě na člověka útočí miliony a miliony různých informací a dneska je pro lidi hrozně těžké se zorientovat v těch informacích a je to tak těžké, že vlastně v nich to způsobuje ještě daleko větší chaos a takové rozmělnění toho, co oni si myslí, že by měli dělat, nebo i když tíhnou k tomu správnému, tak ty kvanta a kvanta informací je vlastně zpochybňují. Takže je potřeba zjistit vlastně od Boha, co je to moje povolání, co je ten můj směr pro ten daný určitý úsek života a v tom prostě stát a v tom jednat. Jedině tak se vlastně člověk drží v božím plánu a jedině tak může naplňovat boží vůli a to, co je nejlepší.
Když mluvím o tom, že je proti tomu obrovský prostě protitlak, aby lidé tohleto nepřišli. Aby na to nepřišli. A ten tlak je vlastně ve dvou takových směrech. Buď je to vyloženě satanský, demonický protitlak, který chce člověku zabránit v tom, aby našel svoje povolání od Boha i svoje vyvolení od Boha a aby ho naplňoval. Nebo, a to může být vlastně dvojího druhu, buď tak, že Satan to člověku úplně zamlží a tak mu to zamlží, že člověk vlastně, ať se bude snažit, jak se bude snažit, tak prostě mu nepřijde na mysl, že toto by měla být ta jeho cesta a toto by měl být ten způsob jeho jednání a jeho řešení. Toto dělá Satan velice často, proto je v Bibli také velmi mnoho příkladů, kdy Bůh vlastně nechal zaznamenat do Bible příběhy o slepých lidech. Ale tím nám ukazuje nejenom, že Bůh uzdravuje slepce ve smyslu fyzické slepoty, ale ukazuje nám i to, že ta slepota může být i duchovní a že člověk může být zaslepen ve svém duchu, ve své duši takovým způsobem, Satanem, že nevidí vlastně to svoje povolání, to, co on by měl dělat a nemůže na to prostě přijít, nemůže se do toho dostat. To je jeden způsob, jak Satan jedná, anebo druhý způsob, který je taky velmi častý, a to je to, že ty i víš, co je tvým úkolem, a teď tvým úkolem v církvi, tvým úkolem ve službě, tvým úkolem v práci, tvým úkolem prostě obecně v životě, víš to. A Satan udělá to, že ti zabrání, aby ty si se mohl dostat do nějaké zodpovědnosti tím, že tam nastrčí nějakého svého člověka, nějakého svého služebníka místo tebe. A tím ti ukradne vlastně to tvoje povolání nebo to, co ty si měl vykonávat, to, co ty si měl dělat. A toto je taky velmi časté. Velmi často se tohleto děje, že člověk vlastně ani pořádně neví, jak přijde o to svoje povolání, o to, kde ho Bůh chce mít a co by měl člověk dělat, prostě tím, že Satan tam dá nějakého svého falešného člověka, aby on to vykonával. Jiný tlak, který existuje vlastně proti tomu, aby člověk nenašel svoje povolání, jsou představy lidí a velmi často i představy prostě křesťanů o tom, co, kdo a jak by měl dělat. Představy lidí jsou velmi silné a dokáží člověka velmi lehce svést z cesty tím, že vlastně budou, hodně se to děje třeba, když rodiče mají falešnou představu o tom, co by měly dělat jejich děti, tak je dokážou ovlivnit tak, aby oni následovali tuhletu falešnou představu. A děti dřív nebo později, většinou, když potom už jsou dospělí, tak na to přijdou, že toto není to ono, co oni by chtěli dělat, nebo co je ta jejich touha, nebo jsou to prostě představy partnerů, partnerek, nejbližších lidí, že člověka vlastně formují, anebo snaží se formovat do nějakého směru, který nemusí být správný. Takže i toto může zabránit tomu, aby člověk vlastně dělal to, co má a byl před Bohem takovým, jakým má být. Když mluvíme o křesťanství, tak existují vlastně i v křesťanství takové určité zajeté koleje nebo takové určité prostě představy, které brání tomu, aby se mohli někteří lidé dostat do svých povolání, do svého úkolu, který je od Boha. Když mluvím o křesťanství, tak je potřeba říci, a úplně veřejně to říkám, že existuje takový velmi silný protitlak proti tomu, aby ženy sloužily vlastně ve vyšších darech, v těch služebních darech.
A je takový velmi silný tlak na to, aby z toho byly nějakým způsobem prostě vytlačené, že to je něco nepatřičného, ale není to pravda. Velmi často se argumentuje tím, že vlastně ženy nemůžou mít větší službu, než mají jejich manželé, protože tam musí být zachována určitá poddanost, ale není to pravda, protože Boží slovo mluví o poddanosti, která se týká manželství, nikoliv služby. Když se mluví o službě, tak v Kristu není ani muž, ani žena. I muž, i žena si musí najít to svoje povolání, které mají prostě od Boha, a to povolání mají vykonávat. Velmi často je vlastně ten tlak namířen, že například ženy nemůžou sloužit ve službě proroctví, ale když se podíváme do Božího slova, podíváme se do Staré smlouvy, tak vidíme, že tam byla prorokyně Debora, vidíme tam, že evangelista Filip měl 4 dcery, které byly prorokyně. Když se mluví o tom, že ženy nemůžou vykonávat vlastně funkci pastýřů, tak stačí se zase podívat do Starého zákona a vidíme, že Sipora byla pastýřka, Rebeka byla pastýřka, Ráchel byla pastýřka, a to ještě i předtím, než se potom vdali. Když se podíváme například do Žalmu 68:12, tak tady vidíme jedno důležité slovo. Já to schválně najdu, aby to bylo úplně jasné. Žalm 68:12. Tak. Je tady napsáno: když Pán vyslovil svůj rozkaz, veliký průvod žen to zvěstoval. Tak, je tady úplně jednoznačné slovo. A když veliký průvod žen zvěstoval Pánovo slovo, takže můžou to být evangelisté, můžou to být učitelé, můžou to být kazatelé, nebo respektive ženy kazatelky, evangelistky, ženy biblické učitelky. Prostě protože Boží slovo, co se týče služby, tak se dívá na muže a na ženy naprosto rovnocenně, a každý si musí najít ten svůj úkol a toto svoje povolání a toto svoje vyvolení. Nesmíme v žádném případě podlehnout ani démonickému tlaku, který se snaží zabránit tomu, aby každý jeden z vás našel to svoje povolání, a ani představám lidí nebo nějakým zajetým kolejím nebo nějakým prostě systémům učení nesmí toto zabránit v tom, aby člověk byl takový, jakým ho chce mít Bůh. Protože Bůh je ten, který nás bude soudit. My se budeme zodpovídat ve svém životě Bohu a my se budeme zodpovídat za to, jestli jsme jednali podle Božího plánu, jestli jsme naplnili Boží vůli, a nebude se nikdo z nás moci vymluvit na to, že ale byla taková všeobecná představa, byl takový tlak, takhle se o tom přemýšlelo, takhle mě k tomu tlačili lidé, takhle se na mě dívali špatně, když jsem toto chtěl dělat nebo nechtěl dělat. Toto Bůh nebude akceptovat. Protože my máme odpovědnost před Bohem, abychom byli v takovém stavu, v jakém Bůh nás chce mít, a abychom vykonávali takové povolání a takové vyvolení, ke kterému nás Bůh stvořil a povolal tady na tuhletu zem. A to je potřeba najít naprosto ve všem. Týká se to světského povolání, které člověk vykonává. Není možné chodit do práce, do které prostě nemáš chodit. Není to možné. Stejně tak není možné prostě sloužit ve službě, ve které člověk nemá sloužit. Není to možné, protože to na sebe člověk přivede Boží hněv a Boží prokletí. Když se podíváme do 2. Petrovy, do 1. kapitoly, do 10. verše, tak tady nám Boží slovo dává vlastně takový jednoduchý návod na to,
jak žít ten život tady na zemi, tak, abychom se líbili Bohu a abychom následovali vlastně jeho plán a tím pádem i se dostali do věčnosti. Takže podíváme se do 2. Petrovi, do 1. kapitoly, do 10. verše a tady je napsáno: Bratři, snažte se stále více potvrzovat své povolání a vyvolení, protože když to budete dělat, nikdy nepadnete. Jinými slovy, proč křesťané odpadnou od Boha během své křesťanské cesty? Jeden z důvodů je to, že nenaplňují svoje povolání, ale nechali se nacpat nebo se nacpali do něčeho jiného, co není jejich povolání, nebo nenaplňují své vyvolení. A tady je slovo povolání a je tady slovo vyvolení. Takže já přečtu, k čemu jsme byli my všichni povoláni, co je naše vlastně obecné povolání. 1. Korinským 1.9. 1. Korinským 1.9. Takže Bůh je věrný, on sám vás povolal ke společenství se svým synem Ježíšem, Kristem, naším Pánem. Takže co tady Boží slovo říká? Že naše povolání, to základní povolání je do vztahu s Ježíšem Kristem. Abychom s ním měli vztah, abychom s ním ten vztah budovali, abychom s ním trávili čas, abychom s ním byli, abychom jeho poslouchali tudíž jeho slovo a následovali jeho slovo krok za krokem, protože to je způsob, jak se chodí po božích cestách. Bůh vždycky pošle své slovo a když to slovo naplníme, posuneme se dopředu. Když ho odmítneme, zůstaneme stát na místě a začneme upadat. Když ho naplníme, dostaneme další slovo a zase se posouváme na té cestě do věčnosti dopředu. Takže to základní naše povolání je, že máme být s Ježíšem, ale jsme povoláni k tomu, abychom s ním byli, s ním žili, abychom jeho uctívali, abychom jeho poslouchali, následovali, ale i k tomu, abychom jemu sloužili. Proto je tak nezbytně nutné, aby každý člověk měl svoji konkrétní službu v církvi. Není možné, aby to bylo tak, že lidé nemají tuhletu službu, neslouží prostě Bohu, protože buď sloužíme Bohu, nebo sloužíme hříchu. Když člověk neslouží Bohu, je jenom otázka času, než se chytí do pasti hříchu a začne mu sloužit a hřích ho vytáhne z Božího království pryč. Proto i když se člověk obrátí, tak je potřeba, aby se co nejrychleji vlastně zapojil do nějaké služby a začal mít nějakou běžnou praktickou službu v církvi, aby začal sloužit. A také nesmí být ani žádné období v křesťanském životě, kdy člověk takzvaně nemá do čeho píchnout. Nemá žádnou službu, nemá nic, co by vlastně vykonával prostě pro Boha, protože je to takto nebezpečné. Je to takto nebezpečné, hřích toho okamžitě využije, aby člověka chytil do své pasti. Takže toto je naše povolání. A potom je vyvolení. A vyvolení je vlastně určitý úkol, který Bůh pro člověka připravil v rámci toho povolání, v rámci té služby, kterou člověk má, ale je to úkol, který může člověk udělat jenom on sám. Není nahraditelný v tomto. Není v tomto nahraditelný. Je to přesně to, co Bůh vlastně pro člověka připravil, co ušil jemu na míru, co je vlastně vyjádření té podstaty člověka jako křesťana,
kdy se dokáže nejvíce realizovat vlastně v tom božím vyvolení. Kdy dokáže nejvíce uvolnit prostě boží milosti, boží moci, kdy Bohu vzejde největší sláva právě v tom vyvolení. A toto je velmi velký vlastně kámen úrazu, protože to vyvolení většinou vlastně přichází v druhé polovině života člověka, nebo až skoro ke konci života člověka, protože Bůh celou dobu na to vlastně člověka připravuje. A řekněme v poslední třetině života člověka. A tenhle ten úkol je mimořádně těžký z přirozeného hlediska. Může ho člověk naplnit jenom z boží moci, z boží síly, z božího pomazání, z boží milosti. Jinak se nedá ten úkol naplnit. A boží slovo říká, že je mnoho povolaných, ale málo vyvolených. A je to protože z nějakého důvodu se děje to, že lidé celý svůj křesťanský život dobře slouží Bohu a když potom se mají dostat do toho vyvolení, do toho posledního velkého úkolu, který je jakoby vyvrcholením jejich služby Bohu, tak z nějakého důvodu se do toho nedostanou. A velmi často, tak jak mám vypozorováno, je to protože buď je zastaví lenost, a to tak je prostě. Čím je člověk starší, tím je pohodlnější, je línější. Takže velmi často, já už jsem viděla takové životy, které lenost je prostě vyhodila z jejich vyvolení. Zabránila jim v tom, aby se dostali do toho posledního velkého životního úkolu, který mají do toho svého vyvolení. Protože oni si řekli, že už jsou staří a že už mají prostě nárok na klid a že oni už nechtějí žádný stres a nechtějí už žádnou odpovědnost. To byl jeden důvod. A jeden druhý velmi častý důvod je, že jim v tom zabrání jejich životní partneři nebo partnerky. To se taky velmi často děje, že prostě jeden z těch manželů má toto vyvolení, má toto povolání a ten jeho partner nebo jeho partnerka to tak nevidí a jsou schopní vlastně v tom člověku zabránit. Když se tohleto stane, pak už nastává jenom úpadek vlastně takovýchhle křesťanů a kéž Bůh dá milost, aby se to zastavilo dřív, než člověk úplně vypadne z moci Ducha Svatého, úplně se vyprázdní vlastně od moci Ducha Svatého a dostane se do prázdného prostě náboženství. Ať Bůh dá milost, ať se to zastaví dřív, ať člověk si to uvědomí, může z toho učinit pokání, může udělat nějaké nápravné kroky, jestli to ještě jde, aby lidé prostě nepřišli o spasení na konci svého života. Toto vyvolení měl Mojžíš, měl za úkol vyvést Izrael z Egypta. Ale kdy dostal tenhle úkol? Až v 80 letech. A dožil se 120, poslední třetina života. Tento úkol měl Jozue měl vlastně zabrat zaslíbenou zem. To byl prostě jeho úkol. Nevím přesně, v jakém věku začal ten úkol naplňovat, ale bylo to, co měl prostě od Boha, to, co byl jeho úkol. David, jeho úkol bylo stát se králem. Taky se stal králem relativně pozdě nad celým Izraelem, prostě protože Bůh určitou dobu musí člověka na to vyvolení připravovat a musí ho prověřovat, zkoušet, tříbit, proměňovat, aby člověk obstál.
Takže Boží slovo říká, abychom našli svoje povolání, našli svoji službu a potom našli i svoje vyvolení nebo porozuměli svému vyvolení, abychom upevňovali svoje povolání a vyvolení, tím pádem i vyvolení, protože je to záruka toho, že nepadneme. A v 1. Korinským, podíváme se ještě do 7. kapitoly, tady je totiž napsáno, že se máme pohybovat pouze v intencích toho našeho povolání, ať každý zůstává v postavení, ve kterém byl povolán. Jinými slovy, ať se nedostává pryč, nevybočuje, nepřekračuje hranice, nepřekračuje meze, ale zůstává v tom povolání, v intencích toho povolání, které má, ať se nezamotá do ničeho jiného, protože vystoupit z toho povolání nebo činit nějaké jinou službu, jiné povolání, které člověk má, neznamená nic jiného než to, že se člověk ocitne na půdě nepřítele, ocitne se vlastně pod vládou Satanova království a Satan má právo jeho život pustošit a ničit. Proto je potřeba nejenom toto rozpoznat a pořád se utvrzovat, ano, stojím v tom povolání, ve kterém mám, dělám ty věci, které mám a nepůjdu nad to, nepůjdu za to, ale musím pořád vědět, že toto je to moje místo, tady mě Bůh chce mít a tomu adekvátně mě promění, zaopatří, dá mi k tomu všechno, co potřebuju, změní k tomu můj život a dá mi veškeré obdarování, které k tomu potřebuju, aby se Boží dílo podařilo a naplnilo. Je to zásadně důležité, protože jenom když každý stojí v tom, v čem mám, tak se celé Kristovo tělo může správně formovat, správně vyvíjet, je zdravé, zdravě roste. Není to tak, že by noha rostla víc než ruka. To můžeme vidět i na lidech, kteří jsou třeba takovýmhle způsobem postižení, že mají jednu ruku nevyvinutou, víš, že to není zdravé, že to není v pořádku. Proto Kristovo tělo roste jenom zdravě tak, že každý vykonává ten úkol, který od Boha má a tomu adekvátně se nechá od Boha proměňovat. Je to odpovědnost každého jednoho z nás, abychom toto dělali a abychom se nenechali z toho žádným způsobem vystrčit, ani skrze Satana a jeho služebníky, ani skrze různé představy lidí a abychom v tom prostě pevně stáli. Takže my teď uděláme i vyznání, posílíme se v Božím povolání, vyvolení pro náš život a zároveň poprosíme Boha, aby ještě více nám ukázal to naše místo, to, co vlastně máme dělat. A jestliže ti Bůh ukáže, že některé věci nemáš dělat, že je máš přestat dělat, tak je potřeba je přestat dělat, nechat to úplně být a zabývat se jenom tím, co máš. Protože Bůh se postaví jenom za to, co pro tebe připravil, co je ten jeho plán, co je to jeho povolání. Takže uděláme vyznání. Drahý nebeský Otče, přicházíme k tobě ve jménu Ježíše Krista a děkujeme ti za to, že ty máš svůj dokonalý plán pro naše životy. Ty máš svoje povolání, povolal si nás do obecenství s Ježíšem Kristem, abychom byli s ním, abychom jeho poslouchali, abychom poslouchali jeho slovo, následovali ho, abychom činili Boží vůli, abychom sloužili všemohoucímu Bohu, aby každý jeden z nás jsme měli službu v církvi, která je k vzájemnému budování. A děkujeme ti za to,
že ty k tomu dáváš i veškeré obdarování a projevy Ducha Svatého, abychom vykonali tu službu správně, ne ze svých sil, ale z moci Ducha a tím oslavili Ježíše. A taky vyznáváme, že chceme velmi dobře znát svoje povolání pro každou určitou etapu života. Chceme v tom povolání stát a z Boží milosti a moci ho naplňovat. Jdeme proti každé slepotě, která by bránila v tom, abychom jasně viděli, co Bůh pro nás připravil a co máme činit. Ve jménu Ježíše Krista rozbíjíme tuhletu slepotu. Odmítáme i všechny představy lidí, které by nás chtěly formovat falešným způsobem do toho, co Bůh pro nás nepřipravil. Odmítáme i veškerý satanský tlak proti našemu povolání a vzpíráme se tomu tlaku a lámeme jeho moc nad svým životem. Vyznáváme, že Satan nás nevystrčí z našeho povolání, že ho budeme naplňovat, budeme v něm stát, dojdeme do svého vyvolení, rozpoznáme svoje vyvolení a naplníme svoje vyvolení v poslední etapě našeho života. Drahý nebeský Otče, my ti věříme, že ty se o nás postaráš, že nás provedeš všemi svými záměry, připravíš nás na svoje vyvolení a dáš nám milost, abychom to všechno naplnili na tvoji slávu. My ti věříme ve jménu Ježíše Krista. Amen.